Přírodovědný kroužek Muzea přírody Český ráj. Přírodovědný kroužek funguje v prostorách našeho muzea již řadu let. Původně byl součástí jičínského K-klubu. Nyní již pátým rokem je to kroužek Muzea přírody Český ráj. Děti získávají nové poznatky a vědomosti přímo v muzejních expozicích a prakticky poznávají přírodu zejména v muzejní zahradě. Pomáhají při vytváření co nejlepších životních podmínek pro živočichy ve venkovních teráriích, seznamují se s jejich způsobem života. Kroužek navštěvuje také zajímavé lokality, kde je možné sledovat zvířata ve volné přírodě. Účastní se i vědomostních a výtvarných soutěží. V kroužku děti získají nové poznatky ze zoologie, botaniky, geologie, dovednosti v teraristice a zkušenosti v týmové práci. A proč kam děti do kroužku chodí? Na kroužku mě baví, že tady máme přístup ke zvířatům a dohodně si toho dozvíme. Na kroužku se mě nejvíc líbí, když pozorujeme zvířata. Musím být v záběru. Na přírodovědném kroužku mě baví to, jak pozorujeme různé živočichy, jak různě tady třeba stavíme budky, nebo právě takhle stavíme tůňky. Pokud vás kroužek zaujal, bližší informace o něm naleznete na www.npcr.cz v rubrice O nás kroužky. Těšíme se na vás v přírodovědném kroužku Muzea přírody Český ráj.